Dnes vám poradím, jak naladit programy na televizi Samsung a taky, jak je potom seřadit. Stiskněte na dálkovém ovládání tlačítko Settings, dostanete se na tuto obrazovku, dál potom na volbu vysílání a automatické ladění. Tady kliknete na Start. Já jsem to trošku zrychlil, ladilo to docela dlouho. No, můžete si vybrat tady buď kabel, anténa nebo satelit. Typ kanálu doporučuji jenom digitální, ty analogový už stejně nejsou skoro. A režim vyhledávání nechávám původní. Tak kliknu dole na ladění. Tady je to teda zrychlený 10x. Takže si dovedete představit, že to jede asi 5 minut celkem. A vlastně vidíte, jak v těch jednotlivých multiplexech vám tam pak budou přibývat vlastně televize i rádia. Rádia tam jsou vlastně všechny digitální, které tady jsou v České republice. Jejich jako opravdu snad asi 80. Takže pokud máte třeba věž, tak to můžete připojit ten zdroj signálu. Tak a teď si popíšeme, jak ten seznam exportovat. Takže klikněte opět na vysílání, sjedete dolů na nastavení pro pokročilé a tady dáte přenos seznamu kanálu. Do televize dejte teda flešku nebo externí disk a dáte export do zařízení USB. A vlastně seznam všech těch kanálů se vám exportuje. Takže potom, co jste si exportovali seznam těch kanálů z televize na flešku, otevřete tady stránku samichan.com a to je vlastně online editor na TV programy. Takže není potřeba nic stahovat, žádný externí programy, prostě tady to uděláte online. Takže si otevřeme tady Samsung, ten seznam kanálů. Já už to mám tady exportovaný, 30.10. Jmenuje se jako channel list a teď tady nějaký typ prostě. Tak a tady máte všechny vlastně ty kanály. Tady je vlastně pozemní vysílání, tady je dostupných 49 programů. To může pro někoho být seřazený dobře, ale ty rádia tam asi nemají co dělat. Takže tady stačí, když u toho čísla, tady je to 7, tak tam dám třeba 77. Ten program se mi tady hodí prostě nakonec. Jo, a teď mám tady volnou vlastně díru. 6. kanál mám, 8. mám a 7. nemám, takže na tu 7. si můžu dát třeba tady novou. Takže tu 15. tady přepíšu na 7, ale jak vidíte, je tady prostě nová. Tak to je na to pozemní vysílání. A jelikož máme kabelovku, tak těch kanálů tady je opravdu jako ranec. 291 je to i s rádiama. Jo, rádií, digitální rádia, prostě je to opravdu hodně. Televizí je tam snad, nevím, tyho 200 nebo kolik. Tady nechápu, proč se mi udělalo tohle prázdní, jako těch 7 kanálů, že tam není. Když jsem to ladil minule, tak to bylo hned tady vlastně to, co je 8, tak byla 1. No to je jedno. Takže teď, aby to dávalo logiku, tak máme prostě programy ČT1, 2, Nova Prima, pak máme třeba Prima Cool, Nova Cinema a tak dál. Takže tady nám ČT1 a nově vlastně tady už máte i to podle krajů. Takže to je Jižní Morava,
Jo, západ Čech, severní Morava, severozápad Čech, to je vlastně Ústecký kraj, Pardubický to. Sem spadá vlastně, sem spadáme my, nebo já, takže tady nám jedničku a beru ty HD kanály, jo. Tady to ČT, to je prostě v SDčku a samozřejmě všichni už máme asi HD televize, takže dávám ty HD tady na dvojku, ČT Nova, kde to je? Nova HD, dám trojku, Prima HD, dám čtyřku. Tak jen tak pro ukázku, jo. Tyhle kanály vlastně vyhodím. Tak dám tady třeba 555, dvojku dám 666, tohle dám. A tyhle jsou volný, takže tam můžu dát třeba tu Prima Cool, jo, na to koukáme docela. Prima to all. Kde seš? Pětka. OK, tak to je na šestku. Prima Zoom zvířátka, třeba sedmičku. Jo, ale to není v HDčku, no ne. Nevadí. Tak jen tak pro ukázku, tady dám. Tak. Máme vlastně ty kanály seřazený ČT 1, 2, Nova Prima, Prima Cool, blablabla. Jo, až pocať. A teď dáte, vlastně tady je vidět, že 14 kanálů nebylo uložených, takže dám tady save. V tuhle chvíli to nemáte vlastně uložený na té flashce, jo. Tam, abyste se nedivili, že se vám to, že to nefunguje. Je potřeba dát tady to download channel list. Tady na tu stránku vlastně vidíte download. Svět dolů. A tady je download ještě jednou, zelený tlačítko, jo. Tady pod seznamem těch televizí, které jsou podporovaný. Takže dám tady download. Tím to uložím. Ale bacha na to, uloží se to do vašich stažených souborů. Jo. Nepřepíše se ten původní soubor. Takže tady dám kopírovat seznam kanálů. Tady si můžu dát novej, abych si nechal ten původní, kdyby něco. Jo, takhle třeba nová složka. Sem vložím ten novej. Jo, a vidím prostě, že to mám 1. listopadu a tam ten jsem měl 30.10. Tak a teď už stačí vlastně zase otevřít televizi, jak jste si dělali zálohu toho seznamu, tak otevřete televizi a tam dáte vlastně import. Naimportujete, televize se restartuje. A pokud jste udělali všechno, tak jak jsem poradil tady v tom návodu, tak seřazený kanály máte podle sebe. Škoda je, že televize Samsung tohle neumí rovnou, že bys to tam člověk prostě nastavil. Dřív u některých typů televizí to fungovalo, teď už u těch chytrých to prostě nejde. Jak se vám to seřadí, tak to tam máte hotový a je potřeba využít prostě tady ty externí aplikace, což tady ten Semichen vlastně je, tak aspoň díky za to. Tak pokud vám tento návod pomohl, díky za odběr kanálu Čisté PC, samozřejmě pokud dáte like, budu moc rád, a když napíšete komentář, že třeba vám to pomohlo nebo nepomohlo. Kladný i záporný komentáře jsou vítaný. A třeba pokud používáte i jiný program na tohle, tak určitě rád si poslechnu, jaký může být jiný, třeba i v češtině, tohle vlastně jenom v angličtině. Tak u dalšího návodu se budu těšit.